Ahoj, moji milí, dneska je 26. října. Jak vidíte, my s Kačenkou jdeme do školy. Kačka má 7.40 školu. Ano, a příští týden prázdniny, přesně tak. V sobotu, zítra, se chystáme do cirkusu. Tady u nás je cirkus s tygrama. A protože dneska miluje ty zvířata, tak už jsme si rezervovali lístky, přátelé, lístky v loži. Takže čekejte, a že... Oni nás můžou vzít. To natočíme. A už tam stojí tady, Kači. Máme. Sluníce. A jinak Kačka dneska píše písemku, teda takový testík. No to nejde. Z těch hodin. To ani nejde test. Takže doufám, že bude jednička. A jen, aby jsme neměli to na Vánoc úkol. A jedeme, protože jinak jedeme pozdě, máme jenom 5 minut. Takže zatím. Takže jsem doma. Tady koukám, že Kačenka má na stole kostým. V tom vlastně půjde Kačenka na tu halloweenskou party ve středu, chceme jít. Jestli teda půjdeme, určitě ještě nevím, ale spíš jo. To jsme včera trénovali. Dneska totiž v tom testíku bude kromě hodin ještě pár příkladů na násobilku a na odčítání, sčítání. Musím teda usklat a táta už teda pomalinku budí Teresku. A vyrazíme do školky. Já dneska musím teda stříhat, abych pro vás vydala to videjko, kde Tereska slaví svátek. Takže se těšte. Mám trošku zpoždění se stříháním, protože jak bylo Honza vlastně, jak jsme spolu byli u toho lékaře 2 dny, tak jsem se s tím trošku zdržela, takže teďka to vlastně doháním, no. Jo, dneska musím už ve 12.15 za Kačenkou do školy, protože dneska jsou ve škole přátelé Frederik Tage. To jsou, tady k tomu mám papír, to je takový den v roce, kdy vlastně, jako takový den literatury, kdy vlastně děti tady představí svým rodičům, kteří přijdou na tu 15 minut do školy, na tu jednu vyučovací hodinu, podívat se, co všechno udělali během 14 dnů a týká se to hlavně literatury, tak jsem to zvědavá. Já jsem minulý rok nebyla, jsem nějak nemohla, takže letos prvně jdu, tak jsem to fakt zvědavá, no. Tak. A představitelkou, jakoby zástupcem pro literaturu, je tady vlastně v Baden-Württembergu určená nějaká spisovatelka dětská Leo Leoni. Kačenka z toho dělala, si připravovala něco na nástěnku, nějaký plakát dělala. Protože včera, nebo převčírem vlastně, si vytahávala ještě na počítači životopisí. Byl taky jako určitý data. Jsem to zvědavá, no. Tak si se těšte. ABCD. To je Terinka. Terinka už je z hůru. Papá sušenku, viď, s Aničkou. A tady si pustila písničky, viď? Ano. A tady má svůj košíček s hračkama. A jdeme do školky? Za chvilku, viď? Řekni. No, maminka dneska bude pracovat. A jdeme, viď, tady. Tereska má s sebou teda Aničku. A jdeme do auta. A kde je naše auto, tady? Je, já jsem zapomněla, já jsem hodla ke dveřím. Musíme to teda obejít, potom nezakopni. Ano, tam je velký jeřáb, viď? Staví dům, ano. Staví dům. To je on. A auto máme tady u zadního vchodu. Tamhle bylo místo. A Tereska udělá. Hačí. Hačí. A Teresko, řekni naše auto. Naše. Nechce. Dobrý, je to Aničko, dobrý. Tak, přátelé, jsem doma. Dám si čaj. Já jsem si vybrala tenhle ten. To je nějaký ingvér s oranžovým šmak, to znamená ingvér zázvor s prostě pomerančovým, s pomerančovou příchutí. Ten si dám a jdu stříhat. Je 9 hodin, takže mám 3 hodiny čas. Za 5-9, přesně. 3 hodiny čas na stříhání, protože ve 12 musím zbalit, abych ve 4 byla ve škole. Tak, jdeme na to. Mám docela dost práce, já jsem si včera omylem, když jsem vyskočila z grafického programu, tak jsem si omylem zmačkala neukládat místo uložit. Já trotlík. A všechno se mi to smazlo, co jsem udělala teda jakoby včera. Takže jsem začala jakoby ještě včera na novo. Přátelé, je 12 asi 3 minuty.
Já akorát vyrážím teda do školy. Ještě se chci podívat teda na balkon, kolik je stupňů. Co tady vidím ty brouky, dneska se zase oteplilo. Tady jedna vidíme, že... Pic. Vždycky odstřelím. Takže... Máme 18 stupňů Celsia, takže je teplo. Docela hezký den, bych řekla já. Já jsem si na sebe teda nedrala zimní bundu, já jsem si vzala na mikinu, slabo. Tak jedu autem, tak myslím, že zima nebude. Jinak bohužel jsem teda to video ještě nedostříhala, jak stříhám ten terazičky svátek. Ale dneska bych to asi dostříhala, si myslím, zase mi toho nechybí až tolika. Ono na to ten styl videí se stříhá docela dlouho, proti vlogům třeba, to má docela rychle. Ale prostě tyhle ty filmy a tyhle ty videa, kde se dává víc těch přechodů, efektů a hudby, tak je to takový náročnější. Ale určitě to dneska zvládnu, si myslím, a pak bych teda začala stříhat další vlog, který už mám taky natočený. A jak jsem teda zmínila z nejtra, už se na to těším, jdeme do toho cirkusu. Trochu jsem se zdržela, je tady u školy strašně aut. Tak to je ta kniha, viď? Ano, a to je ono. Šeeeen. Jo? Kaž? Ty jsi ten vlk, viď? Ten vlkodlak. Tenhle ten je kačenky, viď? Super! Šeeeen. Takže přátelé, jsme v autě, jak vidíte. Důvod, že se vám to líbilo, moc jsem toho nenatočila, protože bylo tam strašně lidí. Takže jste viděli teda výtvor, co udělala Kačenka. Ahoj. A jdeme pro zmrzku. Kdy? Teďka. Ne, teďka nejdeme na zmrzku. Počkej, ne zmrzku od náměstí. A co chceš? Tu zmrzku od rostáků, tamtu. Krusákům. Můžeme projet okolo Kači, já nevím, jestli se tam budeme zastavovat. Jestli tam bude málo aut, tak jo, jestli tam bude plno, tak ne. OK? Platba? Jo, protože jako tam je to strašný. Moje milí, jsou 4 hodiny. My se akorát valíme na trénink, ano, Kačin se spadla flaška. Dneska jde s náma. Já už jsem pro vás právě viděla to videjko s tím Terezčiným svátkem. Doufám, že se vám to bude líbit. Je to hezký, vej, Terko? Terezce se to strašně líbí. Tak Kačenka šla právě na trénink. My tady s Tereskou budeme chviličku jezdit, veď tady. Nevím, kolik toho dneska ještě natočím. Myslím si, že už to asi moc nebude. Ale určitě se uvidíme zítra, teda udělám asi samostatný video na ten cirkus, mám takový dojem. A kdyby náhodou jsem se nestihla rozloučit, tak se loučím teďka. Mějte se fanfárově a ahoj zítra. Tady v jídelně mají udělané nějaký sochy, viď, z papíru a z látky. Jsou panenky, viď? A to je lístečku, podívej se. Je listopad. Hele. Uá. To je vlastně tahala ze zádu.